obci Břasy jsou připojeny další čtyři vesničky jako její části Stupno, Kříše, Darová a Vranovice. Je to největší obec v mikroregionu Radnicko a má celkem přes 2000 obyvatel. Leží na návrší, které bylo osídleno již ve 3. tisíciletí před naším letopočtem. V období eneolitu se na vrchu Křemelák u Stupna nacházelo výšinné sídliště lidu takzvané chamské kultury. Ale přesuňme se v čase a prostoru o několik tisíciletí, přesně řečeno do 14. století. Dominantou obce Stupno je totiž kostel svatého Vavřince. Původní kostel z roku 1352 v roce 1854 vyhořel a roku 1880 byl znovu postaven. Pozoruhodností je, že tento novorománský kostel měl prý původně stát v jižních Čechách. Podle některých místních vyprávění neopatrný projektant omylem zaměnil plány. Těžko dnes odhadovat, jak měl vypadat původní kostel. Bůh tomu ale určitě chtěl, protože dominantní působivost kostela s vysokou věží, trojlodním transeptem a polokruhovým závěrem perfektně zapadá do zdejšího kraje. Obec byla a dodnes je centrem sportovních aktivit regionu. Kromě úspěšného házenkářského a fotbalového družstva zde můžete vidět trénovat mladé naděje motokrosového sportu. Obec také začala podporovat závody horských kol. Tým Stupno, náš cyklistický tým, letošní rok pořádal první ročník závodu Autor MTB Kritérium. Závodilo se ve všech kategoriích, nejmenší děti do 6 let a do 8 a potom veteráni byli v kategoriích do 40 let a nad 50. Celkem se zúčastnilo ve všech kategoriích 113 účastníků. Měli jsme tři okruhy, nejkratší byl 750 metrů, který jeli žákovské kategorie a potom od juniorů ke starším kategoriím už jeli nejdelší okruh a nejsložitější 2200 metrů a dospělá kategorie elite ho jela 11x. V obci Stupno je nejstarší písemná zmínka z roku 1146. Významnou památkou je empírová hrobka rodu Šternberků, která se nachází na Stupenském hřbitově. Je zde pochován i hrabě Kašpar Šternberg, zakladatel Národního muzea v Praze. Bylo mu vyhověno a při pohřbu, kdy se přišlo rozloučit až 4000 lidí, byla společně s tělem položena k jeho nohám také dvě geologická kladívka. Rod Šternberků ovlivňoval na Radnicku prakticky všechny obory lidské činnosti své doby. Při pohledu z vyvýšeného místa na vrchu Křemeláku můžeme zavzpomínat na některé uhelné doly, které Šternberkům z části také patřily. Důl Matilda v Břasích, Flora ve Stupně, Hedvika v Kříších. Těžilo se též v Darové. Zajímavostí je, že hrabě Šternberg roku 1914 postavil pro dopravu uhlí lanovou dráhu z Darové na Baštu a v roce 1922 byla tato lanová dráha prodloužena až do Stupna k železnici.
Ovšem v 80. letech minulého století byly doly postupně vytěžovány a zavírány. Většina jich byla zasypána nebo zatopena. V druhé polovině 20. století byly Břasy velké průmyslové centrum s řadou podniků, které postupně na konci století zanikly. Poslední připomínka slavné hornické tradice radnického regionu je přírodní památka Bašta, nedaleko části obce Kříše. Je zde krásně zachovalý výchoz z vrchní radnické sloje. Jedná se o ojedinělou sloj černého uhlí, vystupující na povrch. Ale řekněte, kdo by dnes řekl, že v romantickém okolí obce Kříše byly v minulosti kromě uhelných dolů na černé uhlí také naleziště barviv, břidlic, továrna na kameninové zboží a kyselinu sírovou. Po cestě k přívozu v Darové se ještě musíme zastavit v části obce Vranovice na malebném náměstíčku, kde se narodil politický vězeň pan profesor Josef Kepka. Přívoz v Darové přepravuje osoby i osobní a nákladní automobily a v provozu je denně od 8 do 18 hodin a jízdné je 10 korun. Celý areál golfového rezortu Darovanský dvůr vznikl rozsáhlou rekonstrukcí bývalého statku, původně poplužního dvora ze 17. století. Nabídnout vám může moderní a víceúčelový kongresový sál o maximální kapacitě 250 osob, variabilní salonky, vše vybavené nejmodernější audiovizuální technikou. Golfové hřiště vznikalo postupně po jednotlivých etapách výstavby. Na realizaci projektu se podíleli designéři Kamil Pilát a Chris Johnson. Rozkládá se na rozlehlých pozemcích v okolí historického dvora nad řekou Berounkou. Pokud se rádi opřete do driveu, tak tady to bude to pravé. Atraktivní je například jamka číslo 7, jejíž fairway je na samotné hraně vyvýšeniny. Po dobře odvedené práci si může váš caddy odpočinout ve wellness centru Vitální svět. Wellness je vybudován ve starém římském stylu s překrásným mozaikovým interiérem a světelnými efekty s důrazem na působení atmosféry celého prostoru na všechny smysly a s velkými možnostmi pro fyzickou i duševní relaxaci. Příjemný pocit úlevy se dostaví až při vyslovení některých názvů místních terapií. Velký vířivý bazén Whirlpool, bylinková nebo solní inhalace, římská koupel, sauna s ochlazovacím bazénkem a turbosprchou, ochlazovací sprcha s názvem Letní déšť, ledová studna s ledovou tříští, knejpova koupel či vyhřívaná odpočinková lůžka a lavice. Neobyčejně široké a velmi kvalitní služby hotelu poskytují jedinečné zázemí bohatému golfovému životu na Darové.